den, dámy a pánové. Já bych především chtěl poděkovat za pozvání, kterého si nesmírně vážím, protože spolupráce mezi Mladými sociálními demokraty a dalšími organizacemi sdruženými v sociálně demokratickém hnutí, zejména tedy Zvonečníkem, je nám velice blízká a je pro nás velice důležitá. Já nechci dlouze zdržovat, jenom jsem chtěl na tomhle místě vzpomenout sametovou revoluci, protože Mladí sociální demokraté jako nejstarší mládežnická politická organizace v České republice vznikala právě v listopadových dnech roku 1989, tehdy jako sekce mladých v rámci sociální demokracie, tehdy obnovované. A jak je známo, sametové revoluci předcházely bezprostředně protesty v řadě českých měst, všem to bylo v Teplicích 13. listopadu 1989, které se věnovaly právě nedostatečnému životnímu prostředí nebo nepříjemnému životu vzhledem ke znečištění ovzduší a tak dále. My jako Mladí sociální demokraté naši jako ideovou základnu nebo respektive hodnotovou základnu považujeme právě sametovou revoluci a jsme si vědomi toho, že s tím je spojená i otázka životního prostředí. Neuplyne prakticky žádný sjezd Mladých sociálních demokratů, abychom se nevěnovali některým otázkám, například těžebním limitům a tak dále. Zkrátka dobře, pro Mladé sociální demokraty je otázka životního prostředí a příjemného prostředí pro život všech obyvatel České republiky nesmírně důležitá. A jelikož je sociální demokracie hnutím, které podle mého názoru, a myslím si, že na tomto tady shodneme, nabízí lidem jakousi nejúplnější vizi budoucnosti české, ale i světové společnosti. A ta budoucnost může být světlá jen a jedině v případě, že budeme mít takové životní prostředí, ve kterém bude dobré žít a které nebude lidi ohrožovat na životě. Vážím si nesmírně toho, že iniciativa Zvonečník pořádá akce tohoto druhu. My se rádi těch akcí účastníme, protože nás obohacují v tom segmentu právě životního prostředí a je to pro nás velkou inspirací. Chtěl bych tedy popřát zdar Ekologické akademii, zdar celé iniciativě Zvonečník a chtěl bych tedy na tomhle místě vyjádřit přání, abychom v nadcházejících letech tu naši spolupráci dále posilovali a hlavně, aby po říjnu letošního roku mohla sociální demokracie i životní prostředí v naší zemi bezprostředně ovlivňovat.